Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 184. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle si ještě poznáš z názvu i podle toho, co jsem si dal teďka právě do ruky, tak budeme zabíjet Vidrbose. No, budeme zabíjet Vidrbose už po druhý na tomhle světě. Tak jo, čátel si musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme středu, 30. srpna, teďka je 11:30 odpoledne, tak stopky běží, budeme se ještě vyspat, budu se malinko připravit. Jinak posledně jsme toho Vidrbose zabíjeli zhruba před... Ježiš, to je hnusný, běhu by dohromady. No, říkám, posledně jsme toho Vidrbose zabíjeli zhruba před rokem a půl, už mi to bylo nějak leden 2016, pokud se nepletl, pokud to tak mě prostě nás někdo opravte v komentářích, ale mám pocit, že to tak je. No, tak jo, jinak minule jsme ho byli zabíjeli v poušti, předtím někde víc jak rokem, no, tak... Dneska jsem se rozhodl, že půjdeme taky do pouště. Přece jenom ta pouště je taková nejlepší na to. No. Tak jo. A zároveň to tady máme i na cedulce. Tady, tady vidíte zabití aspoň dvou Vidrbosů, jednou už máme, takže dneska budeme moct odstranit tu cedulku, protože zabijeme i druhýho. Tak jo, takže hop, hop. Takže to bychom měli, teďka asi... Na ty dvě hudby dohromady jsou vážně peklo. Bože. No, musíme to nějak přetrpět, nevím proč to takhle bukuje. No, jak tady pokud se nepovede, tak by se mělo... Ano, už jsou tady skoro 3 staky. Tady se koukám peče zlato, tady taky. Tady toho ještě dost. A tady toho koukám ještě víc, no, koukám, že zlato ještě, ty jo. No. Minulý timeless byl hodně úspěšný, od týho by jsem tady data vůbec nehrál na tom světě, za kamerou. Tak, takže já si jenom ještě skočím do skladu, vezmu si nějaký ty soul sandy. A po zkušenosti z minulý, když vím, že jsem se tam musel zabít, ale jsem si udělal posta, tak si dneska pro jistotu tu postavu vezmu sebou. Možná ji potřebovat nebudu, ale jistota je jistota, takže jsem to chtěl ten soul sand, ten je pokud se pro tu patro níž. Tak, jídlo by mě mělo stačit, perly taky. Co jsem to chtěl, ten soul sand. 9. To nevím, jestli mi bude stačit, počkejte, 2 nahoru a 2 do strany, což je 4, takže bude mi to stačit. Snad. Když tak se vezmu zpátky do nedru a tam se nějaký natěžím. Tak, takže já jsem ještě vezmu tady takhle o 2 patra, víš, tam si vezmu tu postel. No. Jinak teda jídlo mám, perly mám, brnko, no, zkusíme ještě možná helmu opravit o jedno, aspoň jedním diamantem. Mám 60. level, tak to snad vyjde, když ne, tak ne, no, když já nerad bych o tu helmu přišel, co je na ní. To je celkem dobrá sakra, o tu bych nerad přišel. Nic, tak vezmu si tady jeden diamant a ještě si tady ještě tak pro jistotu opravíme helmu. Nebo zkusíme dva, víte co, zkusíme dva. Ať troškaříme. Diamantů máme dost. Máme ale ještě další půl staku diabloků vedle tady těch, takže... Vody a neuze nedí. Tak, takže zajdeme nahoru. A uvidíme, jak to bude vypadat. Doufám, že to podaří opravit ta helma, že už není natolik opravovaná, že už to nepůjde. Tyjo. Doufám, že se mi to povede. Když ne, tak ne, no, tak... Ale ještě něco už tak vydrží, mám ještě 64, to ještě není tak málo, neříkám, že to je nějak hodně, ale málo taky ne. Tak se ukáž, helmičko. Sakra, už to nejde. No nic, tak dvě uklidíme, no a hod tu helmu rozbijeme, no. Mám tady pak nějakou jinou? Už tady žádnou nemám, a budu muset. Hele, díra, kde se tu vzala? Já už tady nic nemám, já tady mám kona ty boty. No, co ten dobrý meč. Sakra, no, tak budeme muset příště udělat nějakou helmu. Tak nic, no, tak já jsem si myslel, že by to ještě možná mohlo jít, tak... Bohužel už ne, bohužel o tu helmu přijdu asi, no. Když teoreticky jich nemusel. No, já nevím, co jsi zkusit spojit ještě s jinou helmou, no, něco si vyzkouším za kamerou. Co je koukám, že budu muset to opravit? Ještě lopatku a seker, no, lop. No, sakra už ještě asi tolik nemusím, no ale...
tu opatu možná jedním diamantem, jo, no to je jedno. Ale to si udělám za kamerou, to dneska už nebudu řešit teďka. Dneska jdeme zabíjet Vidrbose. Počkej, že vaším bouty jsou vlastně ty stačí, počkej, že dva na ten stojan a dva do stran, no to je čtyři, takže by mě to mělo to vždycky stačit, no. No jen tak jdeme do nedru, zajdeme do pouště, tam půjdeme trošku dál od portálu, ať ti nerozbije portál. A uvidíme, jak to bude vypadat. Na co mi ho povede zabít. Takže ještě jedno, do třetice všeho dobrého, takže jídlo mám, perly mám, postel mám, matrošna vidra mám, mám snad všechno. Tak jdeme dovnitř. Tak, takže... Tada! Jdeme do nedru. Tak jo. Hop, ven. Dobré. A pouště... Takhle, kudy je poušť? A jo, tudy dobré. Když tam zajdem... A uvidíme, jak to bude vypadat. Naštěstí ta poušť není nějak daleko přes to peklo. Protože mi to je nějakých 600 bloků přes normální svět. To se dneska budeme moc vlastně mrknout. Kdyby to tam přesně je. A poušť od domova. Díky minimapě. Tak, jsme tu. A domov je... Aha. 1150 bloků, jak jsem si myslel, to je záblíž, no nic, to je jedno. Tak jo, tady můžete vidět, kde těžím písek. Krajně zajímavé, protože takhle divně ty díry jsou v tom, nevím. Tady taky vidět, jak jsem těžil písek, tady takhle, tamhle vyčuhuje ten sandstone. No, písku jsem se vytěžil tady dost. Tak jo, posledně jsme myslím byli někde tady za těma stromama, pokud se nepletu. Já jsme byli někde tady na těch pláních, mám pocit možná. Si přesně jsem opravdu jistý. Ale myslím, že jo, že jsme byli někde tady. A jak to tady klidně někde dál poblíž zase. Tady to bylo dobrý místo. Ale to možná ještě bude od té doby. Kaš. No a tady to ještě od toho, tady to je vidět. Koukám, že tam je zarostla tráva. No tak od té doby jsem tady nebyl, tady v těch čancích, tak se tam tam podepíše. Je. Díra, sakra, jsem si zase vyhnul a nevyhnul. No nic, tak pojď perlu. A tam někde to spawnu. Tady jsem myslím tenkrát někde spal, tady u té díry. Tady takhle u toho kopce jsem myslím tenkrát někde spal. No. A jo, celkem si to pamatuju, ještě jsem si myslel teda. Tady vidět taky ještě něco, já jsem vlastně tenkrát zabíjel ty ovce. A já jsem si udělal tu postel, si pamatuju. Já jsem vlastně někde začal smívat, no, tak jsem to udělal. Takhle. Tak, čau, jsem si začal tady na tu pouště, tady něco? Tady je vesnice. A co je zase tady to? Co to zase je zatí? To zase něco je, ty vole. Já nevím, co to je. A je vidět, jak určitě nějaká díra. Vlastně pokud se vede, tak tady to všechno takhle zarovnaný je. Vlastně to jsem vytěžil. Tak my jsme tady. Tady jsme byli byl jednou ten vidr, no, tak... Když jsem to zkusil, snad se mi nedostane tady do té vesnice, víte co? Teď jsme to zkusím malinko sem, jako by takhle doleva, tamhle tím směrem. Můžeme to zkusit malinko tam. Přece já bych nerad, aby se dostala té vesnice, sice tam jako teda toho moc není, těch věcí, které by tam mohl jako tu vesnici nějak zvláštně potřebuju, ale jako, že by mě ji musel zničit, to taky ne. Jako přece jenom, tohle svět nechci moc rozdýfovaný. Tak, takže co teď? Jasně, už se nám tady načítají nový chunky, OK. Já bych ho spawnul někde tam za těma kopcema. Ať to zbytečně neprotahujem. Jo, nahrává se mi zvuk, že jo? Jo, dobrý, fuh. Bych byl nerad, kdyby jsem zjistil teďka po 10 minutách, že se mi nenahrává zvuk. Čili zajdem si sem, dojím se. Takže to něco, co by mě mohlo zajímat? Ne. Ale co hraje? Ach, dva roky. Jo, tady je moře, to se mi hodí.
Či já bych to klidně udělal někde tady, snad neodletí nad to moře. Já si počkám, až ta hudba dohraje potom, takže tak. A tak, pokud se nepletu, by to mělo být. Teďka, hop. Hop, ale do středu naposledy, můžu si udělat takhle screen. A dám to jako náhleďák. Chudá králíka si umře. Se neměl dostat podle mě, no. Když jsem tady vůbec šel, to je takový průzkoumaný. Tam nějaká vesnice. Když jsem tady šel, co to je za průzkum, počkejte. Aha, to je tady ten, jak jsem šel tak přes ty hory, okej. Okay. Už vím, co to je za průzkum. Kud se nepletu, jak to bylo voní o prázdninách. Že to znamená červenec 2016. Kud se nepletu tady ten průzkum. Jo, to asi bude ono, no. Tady jsem byl v té vesnici asi, jo, co? Tady jsem byl, asi... Jo, tu si vybavuju, tady ty dvě trhliny takhle spojený, ty si vybavuju. Káš? Nějaká vesnice, kde já to koukám, byl na vesnice nějaký úspěšný. To je nějaká vesnice, tu je takováhle vesnice, poušti. Nevím. Jo, tady je zimní biom, ok. Spikes. Takže by to nebylo ten, asi. A jo, to bude on. Ale džungle? Ale jungle chrám. Čekejte, já se napíšu souřadnice, tam se možná ještě dneska vydáme, až zabijeme vidrbose. Čekejte, kde mám nějaký papír a tušku? On je jungle chrám. Já si dám portaj na ty souřadnice tady do toho jezírka, to bude nejlepší, takže... I? Co mám si dáme stovku, už je to do té vody a tady si dáme... 5... 7... A minus... 11... 2... 3... pěkně dálko. Víte, jak ještě by ta hudba začala hrát, jak by jsem třeba ten chrám nikdy nenašel. Víš, on je objevený, ale tady něco je, hele, tady je tajka vesnice, ok. Tady jsem pokračoval. Tady něco. Ale jsem šel takhle klikatě. Můžete mi to někdo říct? Tady to se nějak stáčí zase dolů, ty já jsem tam chodil hodně divně. Proč vůbec? A tady je taky tajka vesnice. A tady jsme možná končili, ne? Ne, tady je další vesnice. Tady počkejte, je to další chrám? Asi ne, co? Ani nevidím. Nic, tak tady je nějaký... Okay. Ale tady je podvodní. Ten. A tady jsme končili. Jasně, tady u těch bažin, to si matně vybavuju ty bažiny. No nic, čili to bychom asi měli, no. Králík bohužel asi umře. Máme další králík, který umře. Máme další. No nic, no tak jdeme na to. Takže obtížnost máme puštěnou. Jo. Je to tu lidi. Teď bouchne. Už to bude. No, je to tu. Je to tu lidi. A... Hrozně řve. Ježmane, kam ten blbe zase letí? Co to tam zase děláš, ty blbe? Ale zásah? Hele! Advancement jsem dostal nějaký. To je novýho, tady to tu dřív nebylo, myslím. Takový achievement. Hele, ale... Blbe. Ale teďka byl nějaký lag, teď mě to ani nevystřelilo. Au! Blbe! Co to děláš? Hop! Hej, on to tady dobře ničí, ale... Ale budeme mít aspoň písek a přepálení potom. Kde je ten blbec? Tady? Hele, tak to bylo hodně rychlý tady to. Počkejte, hop. Hop.
Hop, hop. Ej ty vole, já jsem skoro mrtvej, ty vole. Ty vole, ten mi dává čočku. Teda, tak minule to tam bylo mnohem jednodušší, ta. Teda na to, že jsem ale umřel. Kde je ta Netherstar? Je tady. Máme jí lidi, máme druhou Netherstar, výborně. Tak tady si pozbíráme ten písek, ten půjde na přepálení. Do výpalovny. A ti taky občas někdy využijem trošku. Tak, zapadá nám slunce, to mě z tolik nevadí. Se tady jenom nazbíráme. Oh, styky. Kdo se tu vzali? Počkej, kdo se tu vzali ty styky? Vidre nedropuje styky, ne? To je nějaká... Kde se tu vzali ty styky, ale byly tam, že jo? No jasně, mám dva styky. No nic, tak aspoň máme ještě tak někdy na torči, na nějaký dodělání pár torčí. Takže tady si... Ježíš, ten to tady zase rozbombardoval. No víš, tak máme zaznamenaný souřadnice, kde jsme zabili našeho druhého vidra. Je to na x minus 180 a zetko minus 1380. Zajímavý souřadnice. Tak jo. Tak. To si pozbíráme všechno. Tak, dobré. Ten písek chci, ten se mi bude hodit. Ten využiju. Ježíš, dáme se zase tamhle ti bubci. No, jsem se teďka chtěl vyspat. No nic, tak si dáme fight deal ještě. Co jsme si dali nějaký fighty? Já se jenom dojím. Než sem přijde tamhle ten blbec. Jo, a muselo by se mi to podařit. Hej, on je nějaký naspuntovaný. Pojď sem. Tak. Dáme si fighty. Pojďte sem vyhovada. Nebouchneš? Ty to říkám, že nebouchneš. Tak. Pavouček. Končí. Šmejt malý. Tak jo, nazbírali jsme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Přes 6 taků písku, tohle nechci. Tak, ale jo, můžu si to vzít, no. Nějaký písek, ale tohle určitě nechci. Kam to zmizelo? Jo, tamhle to je. Dobrý, králici to nějak přežili. Nějakým žádným způsobem to přežili, on se na mě soustředil na mě. Ale dáme se ještě, dáme toho creepera. Vyspíme se. Nebo dáme nějaký fighty po celou noc. Dáme fighty. Tak, nebouchneš. Dáme fighty, pojďte. A. Někde po mně jde pavouk, ale já nevím. A tady je pavouk, já jsem koukal dolů, on je nahoře. Vůbec. Já jsem nemohl hitnout, co to je? Jo. Ale jak jde po mně z takový dálky, bro. Tak jo, no, tak pojď. Ale po mně nejde najednou, a už jde. Ale nějak běží. Tak, tady je skeleton. Creeper. Ježišmarja, creeper. Au, hele, počkej, střel toho creepera. Ještě blbec. Již moc se netrefí do toho creepera, jo. Au, již dule. Ale, tady by mohla být sranda. Počkejte, on zabil toho creepera. Ne, nezabil creepera, on uhořel. Au, co to je? Ale on ho zabil. Dobrý. Tak. Mrtvý. Škoda, že nebyl to, že nezabil toho creepera, tyjo. Mohl jsem mít CDčko. Pojď sem ty hovado. Pojď sem ty hovado, šedivý. Někdo mě radil, ať si udělám štít, ale ten jsem se vlastně nenaučil používat. Ale jsem takový old school hráč. Co chceš? Co chceš? No, já si myslím, že nic nechceš. Tak jak jsme daleko od baráku? 1700 bloků. Dobrý. Počkejte, tohle by mohla být sranda, pojď sem. Ježíš, to je blbec, on prostě na ten kaktus nevleze. Tak běž někam. A, ah, spadl na kaktus, hihihi. Tak. Ježíš, co je zase tohleto? Nebo obtravuj.
Ale helma. Přežila to. Takže helma to přežila. To je dobré vědět. Máme Enderman. Hodila by se mi perla. Ježišmarja, další. Já chci na toho Endermana, nechte mě bejt. Au, prdele. Cípni blbe. Tak, tady ten písek už nechci. Písku už máme dost. Na to, že jsme šli zabíjet vidrák, máme dost písku. Já chci dáme toho Endermana, pojď sem ty hovado hnusný, černý, pojď sem. Tak. A je to. Dokonce mě dropnul ten kaktus, ale máme mrkev. Čte hovado tohleto. Pojď sem. Tak. Cípneš. Nemilá zpráva pro tebe, pro mě ne. Ježiš, já jsem zase něco získal. A kaktus si klidně nechám, tohle si klidně s ním. Tak. Hop. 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 Ještě co je zase tohleto. Tam se teďka vzadu jeden z nich despawnul. Ale pavouk se hitul o kaktus, je ten blbej. Není blbej. Umřeš. Umřeš. Ty on neumře? To odkdy? Já myslel, že by měl takhle uhořet, ne? Tak. Dobře. Tak co tu máme? To vás nechci, ale dáma jde. Tyhle ty jsou nejlehčí na zabití. Tak jo. Minecart, že by to byl důl? Hele, další Enderman, pojď sem. Tohle je... souboj na život a na smrt, pojď sem. Perla, konečně. Tak jo. Čili kolik už máme perla? 15, ještě by to chtělo jednou, aby jsme měli doplnýho. Máme jsou planiny, ok, po těch jsme myslím i přišli tady z toho směru. Ty jsi chtěl bouchnout, jo? Viděl jste, jak se nafukoval už? Ne, on to zničil ten kaktus. Já jsem vzdával samozřejmě, že tam je další Enderman. Ale klasický zombík. Docent, tebe už jsem dlouho nezabil. Potom jsem tady zabíjel tvoje pouštní bráchy. A tebe už dlouho ne, tak jo. Myš s knotbackem je dobrý. Ale ne proti těmhle. Tak, končíš? Já tohle nechci. Pavouk, tam jsou dva endermeni vzadu, po těch půdem. A musíme si k ním probojovat nějak cestu. Dobrý, ty se hitli. Tak, jeden. Co chceš? Tak, jo, tady je. Ne, já jsem chtěl nic počít a hitnout ho. A musím si pospíšit, než začne den. Čili koukejte rychle umřít. Ty Endermany chci. A on už je tady jenom jeden, no nic to nevadí. Tak, ještě tebe. Neobtěžuj. Říkám, neobtěžuj. Máme ty dva pavouky, ty si dáme přes den, to je mi jedno. Ty sem pojď. Pak se dojíme, pojďme na ty pavouky a bude den už, takže to bude. Ale styky to spadly. Výborně, máme 16 perel. Jdu na ty pavouky, pojďte se vyhovat na černý. A už je tady jenom jeden, on se ten druhý despawnul, to je blbec. Ne, tamhle je vzadu. Si myslíš, že utekl? Neutekl. Lusk, mám do té lávy spadl. Au. Ježišmarja, jsem zase skoro mrtvej. Co zkoušíš, stejně ji nezabiješ. Kde je ten druhý pavouk? Ten tamhle je Enderman, pojď sem. Pavouk mě nevadí, ten neuhoří, aspoň. A ty může zmizet. Tak, výborně, máme další perlu. Máme zombie, creeper. Zombíku, pojď sem. A on se respawnul, to je vůl.
No nic, tak aspoň tebe, pojď sem. Tam nahoře je tamhle ten vůbec. A jak tam stojí? Tak. Končí. OK, čili to bychom asi měli vyčištěný, tenhle ten prostor. Já tady vyházím ty mobdropy, který nechci, takže nechci, ježmena se to zase nazbíral, nechci, koukám, že už mě ruplatá ta helma, nechci, tak vyportuju si tu jednu perlu, kudy se jde domů? Jo, tohle jsme teďka načetli, OK, a domů se jde, kde je portál? Počkejte, tady je portál. Tady na kropu toho čtvrtce, čili my se musíme vrátit zpátky k těm planinám, jasně. Ty byly jaký směrem? Myslím, že tam, jo, tamhle je domov, čili to bude tamhle tím směrem, takže hodíme si tu jednu perlu. Hop. A dáme si tady ty. Tak, dobré. Dojíme se. Mám, jsem tady skoro umřel, tyjo, se 61. levelem, to by se mi nechtělo. No a počkej, jsme vlastně ještě chtěli do toho jungle chráma, že typ. Na... Teď to bude tady ty 5, 7, 7, 100, minus 11, 2, 3, 3, to jsou čísla. Když si porovnáte s těma, co jsou tady. No jo, tak pojď. Enter. Tak jo, měli bychom být nad jezírkem, výborně, jezírko. Tak jo, teďka je ten jungle chrám. Kluku počkáme a jungle chrám je pod jezírka doprava. Počkejte, pojďme na souřadnice. Takže to jsou, po čem se budeme pohybovat po X-ku. X-ko nám musí stoupat. Jo, tady to je Z-ko. Tady X-ko stoupá, čili tady tudy to je. No a jungle, tyjo, ve který jsme už přes rok nebyli. Jo, hele, tady je. Výborně, našli jsme ho. Tak já jsem takhle dám torče, aby jsem věděl, že už jsem tady byl. Ale si musíme dávat bacha tady na tu věc. Stejně to vystřelilo. Tak jo, čili tady, hele, dia, zlato, no ještě jsme se sem zašli podívat, pojďte se o to, že jsme přišli. A i redstone sbíráme, pojďte sem, chlapci moji. Výborně, si vezmu, teď by měla být tady ještě, ano. A další zlato, no podívejte se, o co bychom přišli. Hop. Hop, nevím, jestli chci brát ty pysny, potřebuje na něco. No a klam, můžeme je vzít, no. Tak, ne. Zahodíme tady tohle, to bychom měli, OK. A počkejte, tohle ještě můžu, tak, dobré. No, pojďte se o co všechno bychom přišli, tady nahoře nic není. Tady už myslím nic není, ne? Trošku mi to připojím tu parkour mapu Goro a Zekir v džungli. Tam jsem taky takhle byl v chrámu. V chrámech vlastně tam bych bylo víc. Jo. Už taky je víc, jak rok, co jsem to točil. Vlastně bylo chvilku potom, co jsem byl na tom Vidrbosoj. Tady v té sérii. OK, čili... Pokud někdo chcete vědět, kde je chrám s 13 zlata a 3 diamantama, běžte si na tyto souřadnice, co máte teďka napsaný vlevo nahoře. Tak. OK, čili to bychom měli, takže já se teďka můžu asi portnout domů, takže... Jsme jenom daleko od domova, se chci podívat. Kde je ten waypoint? Tam. 12 648 bloků, OK. Waypoints. Domov. Teleport. Tak, výborně, jsme doma. Já zajdu přepálit ten písek. Uklidím to zlato, ty dia. Podívám se, kolik se přepálilo zatím, co jsem byl pryč. Tady se koukáme na, že to dělal jsem dvě čanky. Tak. Ano, zádu se to teprve načítá, že... O, přepálilo se toho dost. Kolik ještě? Hele, zlato, zlato. Zlato. Jo, čili tady už budeme mít za chvilku všechno zlato přepálený, či já sem potom naházím ten písek. To železo v tom je. Takže písek, hop, hop. A tohle tam nehodím, to už se nepřepálilo. Tak, či tohle uklidíme, tohle si uklidím. Ještě jenom tady do baráku odnesu ten sandstone. Je ten nemám ve skladu, ten nemám tady v baráku, truhlu na to.
Tady pojďte nějakou pěknou cedulku, vidíte? Skoro mám celkem dost. Tady pouštní věci plus nějaký ryby. Odkud vůbec mám ty ryby? Odkud jsou ty ryby? Teď já jsem takhle nerybařil ještě. Může mi někdo říct, odkud jsou ty ryby? Ježišmarja, jo počkejte, oni jestli něco jak jsme byli taky už před rokem v tom podvodním chrámu, jestli něco možná z toho, což možná budou z toho, ne? Jo, to bude z toho. No, ok. Tak jo, čili tady takhle. Uklidíme ty věci, takže co máme? Kaktus, redstone, dřevo, že nejdřív budou ty dřevěné výrobky, ta postela, ty styky. Takže... Styky postel. Teďka to bude opatroníž, tam budou ty redstone a ty drahé věci, to zlato a to. Ten ty dia, takže počká, že... Pisny, no ještě jsem se je vzal, mám jich, moc jich tady nemám. Repeater. Redstone, klasický. Koukám, tady se to pomáčku plní, teďka zlato, dia. Dia. Zlato. A šíp jeden, ten můžu zahodit. Kapřeneším, kde jsem měl tu Nether Star. Jo, ta byla vlastně u Diad, že jo. Jasně. Ale oni zase takují, to je dobrý. Tak a kaktusy si dám do kaktus farmy, ale si můžeme pojádat, kolik tam toho je. Je docela zajímavé, jo. Vlastně jak je to poblíž toho spawnu, tak je to furt aktivní ta farma. To by mě zajímalo, kolik tam... Stejně jako ta výpalovna, že je aktivní. A když je aktivní výpalovna, tak kaktus farma bude určitě, že mě zajímalo, kolik tam toho už je. Kaž. Kaktus farma, tam jsem tak nebyl hodně dlouho v kaktus farmě se podívat. Myslím, že možná od Vorturu jsem tady nebyl. To i tak možná sadilo. Tak se ukažte, kolik tady to za ty prázdniny přibylo. O, celkem dost. Tak. Vlastně ta farma je furt aktivní, že furt to tady roste. Panečku. Upgradeovat ji nepotřebuju. Nějaký vajíčka, ukáž, to si pamatuju, jsem tenkrát stavěl, kolik jich tady bude? Je, těch je. Pojďte, ještě jedno, abych měl studej počet, pojďte. Ah, výborně. Zkusíme je tam vyházet, schválně, kolik se spawne, tak jo. To je počítat, takže... Pojďme počítat, takže... Nic. Jedna. Dva. Takže dvě. Tři. Čtyři. Takže tu máme čtyři. Pět, šest. Šest. Ze čtyř staků. To jde. Přeskočím to? Nepřeskočím to, protože jsem ani neskočil. Zmáčkl jsem to pozdě. No a když už jsme u toho, tak kolik máme železa ještě? Když už jsme u té kontroly těch automatických farem. Tak kolik je železa? Už nemůžu zvyknout, snad zrušil tu lávu. Byla tam tak dlouho, že už si na to nemůžu zvyknout bez ní. A kolik ho tady je? Pěkný. Pokud se možná nepletu, tak ještě... Když to ne, to jsem vlastně vybíral potom. Potom to jsem tady nechal ty dvě noci běž, jak jsem to vlastně vybíral, že to nebude z toho. Já to jsem naspawnoval znova, to je dobrý. To je pěkný. Máme tam na další stack iron bloku. Vlastně ten jeden řádek týda po čestě na stack, což je 9. Což je na ten stack, takže tam máme další stack iron bloku, to se mi líbí. My v podstatě už ani těžit nemusíme chodit. Spousta se to udělá za nás, ta... No, se ještě vyběhnu nahoru, protože tam je naše rozlučkový patro. No nic, zakamenu se naenchantuju nějakou helmu, myslím, že v Ender Farmě mám hodně enchantovaných knížek, takže tam si to naenchantuju. No. Tady v příštím díle mě zase uvidíte celýho, v celém setu. Tak jo. Tak jo, děkuji, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit. Rád se našel nocím přečtu, dnešní díl byl takový klasický, aktuálně máme nahráno 34 minut a 53 sekund. Tak jo. No a to zase musím díl prodlužovat, no. Podařilo se nám zabít vidrbose celkem rychle, což mě překvapilo. Vlastně párkrát jsem ho vytl šípem a pak šel.
No. Tak jo. A zase teda někdy u dalšího dílu, hele, zrovna spadl Glenn, tak na to se ještě podíváme. No a zrovna teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Máme k tomu hudbu a podíváme se, jak nám tam umře Golem. Škoda, že nefunguje Optifine, přizumoval bych to. Tak pojď, spadni tam. Výborně, už tam je. Tak, paráda, další železo do sbírky právě přibylo. Tak jo, no a teda zase někdy zatím. Čus.